důležitá informace pro řidiče. Za nepojištěné auto Česká kancelář pojistitelů už nebude vymáhat příspěvky do garančního fondu. Právě v těchto dnech o tom rozhoduje poslanecká sněmovna, podle které jde o druhou, tedy zbytečnou sankci. To by ale mohlo znamenat, že pokud se nenajde jiné řešení, pak slušní řidiči opět budou doplácet na neplatiče. Kdyby se nemá definitivně schválila zrušení toho příspěvku, tak do garančního fondu České kanceláře pojistitelů už nebudou přispívat nepojištění, ale pojišťovny, a pojišťovny logicky budou přispívat z povinného ručení, takže když to hodně zjednoduším, tak budou pojištění přispívat a nepojištění. Shrnuje Tomáš Sikora z České asociace pojišťoven dopady zrušení.